Takže zdravím, mé jméno je Arto a chtěl bych vás jménem GM Rebels týmu přivítat u hry Night Team 4. Což je poměrně zajímavý titul, jelikož se jedná o hackovací simulátor, který je inspirován vlastně reálnými postupy, reálnými hackovacími programy a způsoby, kterým využívají vlastně i skuteční hackři. A tím pádem je tato hra celkem unikátní právě tím, že si můžete doopravdy vyzkoušet to, jaké to je být vlastně hackerem, a ten zážitek bude poměrně autentický, ačkoliv samozřejmě hra není přesným obrazem současných hackerských postupů, tak je tam dost podobná a rozhodně stojí za pozornost. Zároveň tahle recenze bude trošičku netradiční pro mě, vzhledem k tomu, že já nejsem úplně člověk, co by nějakým způsobem byl dobrý v tomto typu her. Je to přesně ten typ her, ve kterém si myslím, že jsem absolutně nejhorší, ale i přesto si myslím, že tato hra za pozornost stojí a tudíž si ji dneska odprezentujeme. Jak můžete vidět, tak simulátor je to opravdu věrný, jelikož se v podstatě nacházíme hnedka takhle ze začátku hry, když ji zapnete, v jakémsi screenu, který většinou vidíte vlastně jako v nějakých hrách, kam se potřebujete zaregistrovat, v nějakých multiplayerových hrách. Nicméně zde je to samozřejmě pouze na efekt, abyste si skutečně připadali jako pravý hacker. Takže my si tady vytvoříme pro účely tohoto videa nový účet. Tak a zadáme si sem e-mail. On je to v podstatě úplně jedno, ten e-mail, ať už bude existovat či nikoliv, jak jsem již říkal, tak je to pouze opravdu na to, abyste si připadali jako skuteční hackři. Tudíž pokud by vám vadilo, nebo pokud byste neměli k dispozici nějaký e-mail a vadilo by vám takové to klasické potvrzování vašeho účtu přes právě e-mailovou adresu, tak nic takového tady naštěstí není, tudíž vás to z hraní samotného nijak nevytrhne, ačkoliv by to samozřejmě mohlo přidat na jakési autentičnosti, tak bylo by to spíše otravné, takže jsem osobně rád, že zde nic takového nenajdeme. Tak a nyní jsme ve hře. Tohle je hlavní menu a my začneme jako vždycky nastavením, které je zde poměrně rozsáhlé na první pohled. Ty obsahy jednotlivých položek už zas tak rozsáhlé nejsou, nicméně ve zvukové položce je všechno, co má být, takže to je rozhodně veliké plus, protože Master Slider ve většině her chybí, nebo ve většině minimálně indie her. Pak jsou zde nějaké skiny, to je moc pěkné, ale to víceméně už není nastavení, to už je, nebo je to nastavení samozřejmě věcí mimo technickou stránku hry, tudíž už jsou to opravdu jenom takové bonusy. Hra dokonce obsahuje multiplayer, u kterého si opravdu netroufám říct, o čem přesně bude, vzhledem k tomu, že já osobně jsem rád, že jsem tak nějak trošku pochopil singleplayer, a natož pak, abych se ještě pouštěl do multiplayeru, nicméně předpokládám, že se bude jednat o jakési hackerské souboje, kdy oba hráči budou mít nějaký cíl, který bude zároveň vylučovat cíl toho hráče druhého a budou nějakým způsobem se k tomu svému vlastnímu cíli propracovat. Samozřejmě ten, kdo to bude mít rychleji, tak zvítězí. Takže rozhodně zajímavá věc. No a pak už jsou zde jenom shortcuty, které samozřejmě pokročilejší hráči jistě ocení. Pro takové ty lajky, jako jsem já, je to spíše takový bonus a není to věc, co bych nějak využil, nicméně je rozhodně dobře, že to tu je a jde vidět, že co se nastavení týče, tak s tím si vlastně jako s celou hrou autoři poměrně vyhráli a je tady více než dobré. Tak, my si v dnešním videu pouze ukážeme tutoriál, protože jak již jsem říkal, tak jsem v tomto typu her opravdu špatný, nicméně na něm půjde poměrně jasně vidět, o co se vlastně jedná a co vlastně tato hra nabízí. Takže my si zvolíme tadyhle Open World, ne, to opravdu, ježišmarja, to bych se pustil do něčeho, co bych sem úplně nechtěl v tuhle chvíli. My se pustíme pouze do akademie, na které nám samozřejmě běží i nějaké ty nahrané zprávy, které samozřejmě odvypráví nám jakýsi příběh. Ten samozřejmě jako takový není úplně důležitý, slouží nám pouze jako záminka k tomu, abychom se mohli vypravit na nějaké ty mise, které samozřejmě budou čím dál tím těžší, ale tak konec konců nevadí to, že tu je a někoho třeba zaujme. Mě příliš nezaujmul, ale
rozhodně si nemyslím, že se jedná o něco vyloženě špatného. Ještě navíc vzhledem k tomu, když můžete veškeré tyhle ty audio zprávy vlastně přeskočit. Tak, dost řečí, pojďme se pustit do první mise, která se jmenuje velice jednoduše, a to Stinger OS Basics, čili Operational Systems. Teďko dělám, jak to hrozně znám, samozřejmě absolutně jsem mimo v tomhle ohledu, takže pokud je zde nějaký expert na právě tuto tématiku, tak se předem omlouvám za mojí terminologii, popřípadě moje výrazy, které nebudou úplně akurátní, co se týče vzhledem k tomuto tématu. Tak, spustíme si tedy první misi. Ta se skládá celkem ze tří jakýchsi subquestů, když to tak řeknu, nebo fází, my si začneme samozřejmě s to první. Tak a hnedka tady máme spoustu popisků, nicméně pro nás jsou důležité primary objectives, ty vždycky musíte splnit ve vašich misích a jakmile se vám to podaří, tak jste vyhráli, misi jste splnili a můžete vlastně schrábnout vaše odměny a pustit se do mise další. Tak, my tady máme dělat poměrně jednoduché věci zatím, to znamená otevřít si nějaké shromažďovací menu, potom si prohlídnout nějaký tester otisku prstů, pohybovat si s oknem, kde budeme vlastně zadávat příkazy a zadat příkaz help do konzole, aby jsme zjistili právě, jaké všechny příkazy my máme k dispozici. Takže začneme a hnedka můžeme začít plnit, to znamená, máme otevřít tenhle ten skener otisku prstů, kde samozřejmě se provádí právě tato činnost, kdy si proskenujeme otisky prstů nějaké libovolné osoby, protože samozřejmě, co se misí týče, tak je zde opravdu vysoká variabilita a například pokud budeme chtít si ověřit, jestli někdo náhodou nespáchal nějaký zločin, tak na to využijeme právě tuto funkci. Dále máme zahýbat s oknem, takže to uděláme a nakonec máme ještě zadat, nakonec musíme ještě zadat příkaz help, takže to zadáme a máme splněný trénink. Ten příkaz samozřejmě slouží k tomu, že vám zobrazí právě všechny dostupné příkazy v dané konzoli. Tak, je opravdu hezké od hry, že právě vzhledem k tomu, že počítá s tím, že ji budou hrát lidé, kteří nejsou úplně zběhlí v této tématice, tak vlastně začíná úplně od začátku, všechno vás postupně učí, ten trénink je opravdu rozsáhlý, tudíž právě i člověk jako já má šanci si tuto hru užít a může si ji zahrát nějakým způsobem, samozřejmě asi ne úplně tak dohloubky, určitě nebudu schopný odehrát úplně všechny ty nejtěžší mise, ale určitě aspoň ten základ je nějaký, popřípadě ty mírně pokročilejší mise a určitě celý příběh budu schopen dokončit právě díky tomu, že hra má velmi propracovaný právě trénink. Tak, nyní nás ještě čeká mise 2 a já jsem si velice prozíravě zapomněl přečíst vlastně, co tady máme dělat. Takže máme... Jo, tohle mise nás vlastně naučí vypustit drona. Tady je důležité si zapamatovat ty souřadnice, čili to je 38 a minus 77. A vlastně si tady vyzkoušíme, jak funguje právě vypouštění již zmiňovaného drona. Tak, omlouvám se za střih, ale nejspíš se na mě naboural taky nějaký hacker, protože se mi z ničeho nic vypl nahrávací program. Nicméně pojďme tedy pokračovat tam, kde jsme skončili a vypustíme našeho droníka a hnedka si ukážeme další známku toho, jak je tato hra propracovaná. Kdy vidíte, že se nám takhle krásně přiblíží ta naše digitální zeměkoule. No a najednou tady máme takovou fotku, která hodně připomíná samozřejmě reálné prostředí. Pokud vím, tak je to přímo vzato z Google Map, což je hodně dobrá známka, protože to krásně přidává na autentičnosti. Samozřejmě nepředpokládám, že hra jako taková bude mít plně poskládanou zeměkouli z fotek, které na sebe plně navazují, tak jako je tomu na Google mapách, to by hra zabírala poměrně hodně a zároveň by to bylo dost složité do hry implementovat. Nicméně i tak, když jsou ve hře fotky, které na sebe nenavazují a jich tu samozřejmě o dost míň než na Google mapách, tak to působí více než dobře a krásně nám to opět ukazuje, že se nás hra snaží vtáhnout do dění a
Snaží se opravdu nás přesvědčit o tom, že jsme skuteční hekři a že se nejedná pouze o simulátor. Což je jedině dobře. No a co my tady můžeme teď dělat, je samozřejmě to, že bychom mohli sledovat nějaké auto, popřípadě mobilní telefon. Nicméně na to potřebujeme důležité, nebo ne důležité, na to potřebujeme náležitosti. K těmto věcem samozřejmě v případě auta je to SPZ-ka, no a v případě mobilu nějaká jeho IP adresa, popřípadě nějaké heslo do něho, což my samozřejmě momentálně nemáme, protože se jedná pouze o trénink, tudíž my se vrátíme zpět z této mise. No a máme splněnou fázi 2 tadyhle z toho prvního paketu této akademie. No a my si ukážeme v tomto videu ještě tu třetí část. Samozřejmě více už toho ukazovat by bylo, si myslím, zbytečné, protože bych v tom trošičku štápal. Ty další mise jsou už trošku náročnější a hlavně už jsem je nehrál, takže by to bylo všechno na first feeling a zbytečně bych akorát zdržoval ty, co se v tomto odvětví více vyznají a působil bych tak trošku jako hlupák, což možná působím už teď, ale teď aspoň hrajeme se, co už vím, jaké mají řešení. Takže naše poslední část tohoto tréninku už je poměrně jednoduchá, slouží spíše k představení našeho profilu, kdy máme za úkol si změnit vlastně náš obrázek, což tedy půjdeme udělat, tak jak nám bylo řečeno. A hnedka si ukážeme, jak to zde funguje. Takže jak vidíte, náš profil má samozřejmě svůj level, který navyšujeme plnění misí. No a za ten level se nám odemykají právě další avatary, které samozřejmě jsou s každým dalším avatarem mnohem hezčí a mnohem víc ukazují, jak moc jste ve hře zdatní. A to je důležité tady mít, protože samozřejmě vzhledem k tomu, že hra obsahuje multiplayer, tak je téměř nutnost zde mít nějaký ten progression systém. Byť se samozřejmě nejedná o nic světoborného, tak je rozhodně dobře, že se tady něco takového nachází, protože multiplayer hry, pokud nemají nějaký progression systém, ať už nějaký malý nebo větší, tak se počas se stanou stereotypními. A tudíž každý herní vývojář by měl alespoň nějaký ten čas věnovat tomu, že do hry, pokud má multiplayer, zakomponuje alespoň drobný progression systém, což tato hra má a je to jedině dobře. No a pak jsou zde samozřejmě avatary, které již slouží spíše ke kosmetickým účelům, tudíž i to je zde samozřejmě dostupné. No a nakonec ještě nějaké ty odznáčky, které fungují v podstatě stejně jako tyhle ty avatary, akorát, že se to vlastně dává takhle pod tu vaši ikonku a opět se odemykají právě za váš level profilu. Tak, my si tedy změníme tento avatar, tak jak nám bylo řečeno, a tím splníme poslední část tadyhle z toho prvního paketu, tudíž obdržíme hnedka 200 XPků. Samozřejmě není to mnoho, protože se jedná o tréninkové mise, tudíž by za ně ani nemělo být příliš mnoho expů. Mám takový pocit, že jakmile bychom splnili tohle všechno, tak se akorát dostaneme na level 2, abychom nebyli příliš přelevlení. V případě, že bychom chtěli hnedka začít multiplayer, tak aby nás to neházelo proti nějakým už více zkušeným hráčům, dejme tomu. Tak, my se již ale přesuneme k samotnému verdiktu. Ze hry jako takové vám víc ukazovat nebudu, protože jak už jsem říkal, bylo by to zbytečné. A hlavně pokud vás hra zaujala, tak určitě bude lepší, pokud si ji vyzkoušíte sami a nebudu vám toho příliš spoilerovat, protože hra je skutečně hodně variabilní, nabízí hodně věcí, variabilita misí bude určitě hodně vysoká, můžete tam dělat spoustu věcí s těma otiskama prstů, poté určitě sledování bude hodně propracováno, určitě nebudou sledovat jenom mobilní telefony a auta, ale třeba se pak budete nabourávat i do satelitů, pomocí kterých budete sledovat, nabourávat se do bankovních účtů, popřípadě na nějaké sociální sítě, kde budete třeba někoho zesměšňovat, kdo bude dělat problémy vaší firmě. Nabízí toho ta hra skutečně hodně a věřím tomu, že svůj potenciál naplní, protože z toho mála, co jsem z ní si vyzkoušel, tak byla hodně propracovaná, šla opravdu hodně do hloubky a skutečně se nesnaží nic ulehčovat a jede si svoji vlnu a pálí na vás všechno tak, jak by to mělo být při
skutečném reálném hackování. Samozřejmě s tím rozdílem, že některé postupy, některé příkazy a takové ty maličkosti se budou lišit. Jinak si ale myslím, že se jedná skutečně o nejvíc autentický hackerský simulátor, což si můžeme i krásně potvrdit tím, že právě člověk jakožto já, který se o tuto tématiku nezajímá a nepřichází s ní denně do styku, neví o ní téměř nic, tak se v této hře dokáže poměrně jednoduše ztratit a je poměrně pro mě komplikované se v ní nějak pohnout. Ačkoliv to nepatří jako výtka, ba právě naopak, je to samozřejmě dobře, že hra je takto autentická, protože to je její premisa, ale zároveň je i dobré, že přestože je takto složitá, tak ty mise, ty jejich cíle v tom tréninku, popřípadě ty jednotlivé popisy těch příkazů, k čemu slouží, jak se používají, kde se dají použít, tak to všechno je tam popsáno do nejmenších detailů, krásně polopaticky. Takže pokud skutečně chcete se o této hře něco dozvědět, nebo se chcete ji naučit hrát, ačkoliv jste úplně leví na hackování, na programování, na cokoliv spojeného s počítačema, tak tato hra vám to umožní právě prostřednictvím poměrně slušně provedeného tutoriálu. A tudíž i člověk jako já si pak tuto hru může krásně vychutnat. Já samozřejmě v ní dále za kamerou pokračovat nebudu, nicméně i ten krátký čas, co jsem v ní strávil, jsem si poměrně užil, přeci jen byl to pro mě zase trošičku jiný zážitek, jelikož simulátory a už vůbec ne hackerské simulátory běžně nehrají, takže jsem si alespoň vyzkoušel něco nového. No a k tomu samozřejmě si ještě připočtěte multiplayer, který jakmile budete mít nějakého kamaráda, který bude sdílet váš zájem o hackerskou tematiku, tak nabídne další hodiny zábavy, protože v tom multiplayeru samozřejmě budou nějaké ty co-op mise určitě, zároveň tam bude i, nebo to tam určitě je, je tam samozřejmě i PvPčko, to znamená, že budete mít nějaký cíl, který ale zároveň bude si nerozumět s tím cílem vašeho protihráče, tudíž budete spolu soupeřit jakožto dva znepřátelní hackři. A to je něco, co je rozhodně super, protože víceméně myslím si, že tohle je asi jediný hackerský simulátor, který právě tu featureku multiplayeru nabízí. A tudíž pokud máte o toto zájem, tak rozhodně i v tomto případě vás hra nesklame a je rozhodně dobrý nápad si ji pořídit, navíc vzhledem k její poměrně nízké ceně, která činí něco kolem 20 euro, je to víceméně jasná koupě pro každého, kdo tuto tématiku má rád a kdo třeba rád hraje jakožto herní žánr simulátory. Tak jo, ode mě to již bude skutečně vše, já můžu hru jedině doporučit a už jenom nezapomenu dodat, že pokud se vám hra či video alespoň trochu líbily, tak nezapomeňte zanechat like, popřípadě komentář s vaším názorem, co si o hře či o videu myslíte vy. Také nezapomeňte zakliknout odběr a u něho označit zvoneček, abyste měli informace o nadcházejících videích na tomto kanále. No a v neposlední řadě také nezapomeňte kliknout na našeho Steam kurátora, kde nejenže vychází nějaké ty další recenze na další hry, které vám pomohou rozhodnout se o jejich koupi, ale zároveň jsou zde pořádány giveaway o nějaké ty hry zdarma, které samozřejmě můžete získat jenom tím, že se připojíte do naší Steam skupiny, takže pokud o nějakou z těchto dvou věcí máte zájem, tak určitě neváhejte našeho Steam kurátora čeknout. Ode mě to již bude skutečně vše, uvidíme se u dalšího videa a zatím ahoj.